Drazí přátelé, rád bych vás do dnešního sobotního dne povzbudil myšlenkou apoštola Pavla, který křesťanům ve Filipech položil na srdce toto. Přemýšlejte o všem, co je pravdivé, čestné, spravedlivé, čisté. Cokoliv je hodné lásky, co má dobrou pověst, co se považuje za ctnost a co sklízí pochvalu. Svého času běžel na obrazovkách populární pořad o názvu Jste to, co jíte. Osvědčený expert na výživu Petr Havlíček a jeho kolegyně tehdy radili, jak zhubnout, případně, cituji, jak od základu změnit svůj život. A tento pořad měl své stoupence, měl své odpůrce, avšak v této chvíli chci říci, že toto známé rčení, jste to, co jíte, skutečně může platit. A zcela určitě to platí o jedněch majestátních zvířatech, ptácích, které nazýváme plameňáci. Tito krásní živočichové se vyznačují dlouhým krkem, dlouhýma nohama, ale také tím, jak mají nádherně růžovou barvu. Ale co je zajímavé, plameňáci se nerodí růžoví od narození. Tam jejich peří má ještě takovou, řekněme, světle šedou barvu. Víte, proč později dostanou nádherně růžový nádech zabarvení? Je to právě tím, čím se živí. Růžové až červené zbarvení plameňáku je podmíněno dostatkem určitých řas obsahujících pigmenty zvané karotenoidy. A právě ty pak zbarvují kůži a peří plameňáku do růžova. Karotenoidy se nacházejí především v sinicích a také v tělech korejšů. A pokud žijí v zajetí, pak se plameňákům tento pigment musí uměle podávat ve strávě, jinak získají znovu barvu bílou. A tak vidíme, že někdy jsme skutečně to, co jíme. Stáváme se tím, čím se sytíme. A myslím, že to platí nejen o plameňácích, ale také o nás, o lidech. To, čím se živíme, to, čím sytíme, naše myšlenky, to, co posloucháme, na co hledíme, o čem přemýšlíme, to nás ovlivňuje. To se stává součástí našeho já. A já nevím, jestli apoštol Pavel znal plameňáky, ale zcela určitě znal tuto pravdu. A proto nás povzbuzuje, abychom přemýšleli o tom, co je pravdou. Abychom rozlišovali pravdu. Abychom přemýšleli o tom, co je čestné. Rozlišovali čestné od nečestného. Abychom přemýšleli o tom, co je čisté, co je hodné lásky, co má dobrou pověst a co sklízí pochvalu. Mějme na paměti, že čím srdce přetéká, to ústa mluví. Je důležité nenechat se bez děky zavalit tím negativním, co na nás doléhá. Je třeba se vědomně soustředit na to, co je dobré. Buďme opatrní na to, co pouštíme do svého srdce. Kéž by to vše, co dnes budeme přijímat, dělalo radost nejen nám, ale i našemu Pánu a Bohu. To přeji sám sobě, to přeji všem nám. Požehnaný den.